Když jsme se momentáčko před 2 měsícima s Makinou stěhovali, tak jsem si docela dlouho říkal, že už bych docela chtěl vyměnit židli. No ono jako ne, že ne, já jsem teďko zjistil, že tuhletu židli mám už přes 6 let a je to na tom docela vidět, že už je hodně použitá, co? A díky bohu před pár dny se mi ozvala firma White Shark, že jestli náhodou bych nechtěl mít věci od nich. A mezi těma věcma se zároveň i nacházela židle. A pokud si říkáte, jestli jsem to přijmul... Tak to už se dokážeš to uhodnout, ne? Vítejte lidi u novýho videjka a zároveň u unboxingu týhletý obří židle. No spíš týhletý obří krabice, co jinýho. Na kterou se fakt jako bez legrace těším, protože když jsem ji viděl na obrázku, tak jsem si říkal, kámo, tuhle se chci. Zároveň tím videjkem bych chtěl oznámit novou spolupráci na tom celém kanále, nebo na všech mých kanálech se značkou White Shark, protože díky nim jsem teda získal obří novou krásnou židli a zároveň spoustu gamingového merče a zároveň i různých nějakých gamingových periferií, který si unboxneme příště. Protože dnešní videjko bude hlavně o tom, abych si sestavil tu židli a jak možná mě trošku už znáte, tak to mi to docela dlouho potrvá. Nebo alespoň co si pamatuju, tak naposledy, když jsem sestavoval nějakou podobnou židli, trvalo to 4 hodiny. Ale jo, ok, u toho jsem sestavoval i stůl, tak jako doufám, že to aspoň ty 2 hodiny nepotrvá. Odkaz na značku White Shark budete mít samozřejmě od této chvíle vždycky v popisku videjka, takže si určitě mrkněte na jejich stránky. Jejich produkty se dají sehnat úplně totálně skoro všude. Já jsem to třeba našel na Alze, na CZCčku, fakt to najdete teďko všude. Já si myslím, že se můžeme pustit do unboxu tady velký krabice a hlavně doufám, že si užijete pořádný stavení židle, protože už to pevím, že to dopadne blbě. Hele, základem na otvírání krabice je samozřejmě mít dobrý nožík a proto já tady mám nůžky. Krabice je víceméně asi otevřená, tak to jdem schválně vyndat všechno asi ven. Kurňa. Dobrý, už to mám otevřený. No a co se nachází schválně v krabici? Máme tady teda samozřejmě nějakou helikoptéru. Spoustu bublinkový folie, jo? No, to bude zajímavý. Dál tady máme nějaký krytky, to se potom bude muset nějak využít. Tady mám potom šrouby a je super, že u toho je zároveň i klíč, protože kdyby u toho ten klíč nebyl, tak bych zase musel hledat po baráku nějaký klíče a... To nejdobrý. No a tady už je, samotná židle, kámo. Možná si říkáte, proč mám sakra žlutou a ne třeba červenou. Červenou měli taky, ale já jsem si říkal, že už bych možná chtěl jít do něčeho novějšího. Trošku jsem chtěl změnit barvy. Takže takhle nějak vypadá samotný sedadlo týhletý židle. Na to se podíváme potom, já to nejdřív všechno vyndám. Jako další věc je tu samozřejmě druhá část tohohle křesla. Pak tady máme samozřejmě žlutý kolečka. 2 držáky na ruce, píst, na kterým to bude samozřejmě všechno držet. A pak tady mám ještě nějakou speciální věcičku, která bude asi spíš taky na spod. Tohle je všechno styl té obří krabice, takže no, já to asi dám stranou, ne? Konečně trošku místa, ne? Konečně můžu aspoň něco sestavovat. No dobrý, a já teď přemýšlím, že by tady byl nějaký návod. Hej, bez legrace, já teďko koukám. Já fakt žádný návod nemám. Tak když nemám žádný návod, tak co mi hold jinýho zbývá, než že si to prostě sestavit sám. To nemají od sebe, že ne? Teď bez legrace, počkej, to není sranda, jo. Já jsem rozebral tuhletu hvězdici na kolečka. Dobrý, už jsem to zase dal dovnitř, do sebe. Hej, to by bylo fakt docela dost blbý, kdybych to jenom teďko otevřel a hned bych to rozsekal, ne? Ale na jednu stranu si říkám, že co na tom může být těžký o to sestavit bez návodu. Už jsem takhle sestavoval 3 židle, tak si myslím, že bych to měl úplně totálně v pohodě, ne? Začnu samozřejmě tím, že si udělám teda nějakou podstavu, že tam hodím teda samozřejmě kolečka. Ty hodím prostě klasicky tady do tohohle. No ale podstavu mám teda vyřešenou, takže co na to připojíme? Tak ne lidi, nakonec jsem ještě nějaký papíry tady našel a je tam návod. Ten si tady radši hodím před sebe, jo? Protože ne, že ne,
Já si moc nevěřím, ale zatím je to dobrý, zatím jdeme přesně podle návodu, takže tohle to byla první věc, co jsem měl udělat. Hned jako druhou věc, co jsem teda měl udělat, nebo co mám teda udělat, tak tam mám teda samozřejmě dát ten píst, jo. Co tak vím, tak píst se potom samozřejmě zasekne dolů a už ho potom jako nikdy v životě nevyndáte, jo. Já třeba vím tohleto, když jsem chtěl si dávat jako jiný píst třeba do jiný židle, tak mi fakt už nešel ven. Dobrý, hele, píst tam je hozený, řešit to nebudu a jdem se mrknout na další věc. A to je montáž tohodle, no, spodku. U dílné části, já mám tady, musím dát tady na samotný spodek, nějaký součástky. A to by prej mělo být ta součástka, která je tady v tohletom zabalená. Ok, hele, tohoto teda mám venku. A jenom přemýšlím, jak já to tam mám montáčku teda dát. Nejspíš by to mělo nějak takhle asi být? Ne, tak prej ne, prej to má být opačně? Jako takhle? Jo, jasný, chápu, do tohohle vlastně půjde ten píst. Já jsem si fuječko říkal, co vlastně s tím potom budu dělat. Dobře, takhle to tady nechám a předpokládám, že si mám vzít asi nějaký teda ty šrouby, abych to tam teda montáč do toho zamontoval. Dobře, já jsem si teďko tady teda nějak rozkouskoval šrouby. Mám tady teda troje šrouby, jako tři momentálně dílky. A sám se přiznám, že teda nevím, jaký mám teda momentálně používat. Prej nějaký ječkový. Jo, počkej, ale to nejsou ty největší, to jsou nejmenší, počkej. Takže já v tom bych už docela trošku bordel a to jsem teprve u začátku. No prej bych tam měl dát tyhle ty čtyři, které jsou v podstatě jenom čtyři, takže bych měl mít správný šrouby, tak mi držte palce. Dobrý, první věc mám teda připojenou, super, drží to úplně, to tady je v pohodě, takže jsem rád, že jsem tam dal asi správný šrouby. No a teď tam mám prej dát nějaký ty podpěrky na ruce, což si myslím, že bude celkem sranda, protože no, myslím si, že to bude sranda. A hlavně teďko přijít na to, jaký je na který straně, protože tady na tomhle tom píšou, že to má být pravý, jenže, počkej, teď z jakýho, jo počkej, tohle bude asi tady pravá strana, co? Tohle mi dělá vždycky hrozný problémy, zeptejte se makiny. Teď přemýšlím, kam jsem zase dal ten šroubovák? Hej, bez legrace, kam jsem dal ten šroub? Hej, bez legrace, na 5 vteřin dám pryč nějaký ten šroubovák, se kterým to tady mám dělat. A já ho už nemůžu najít. Ještě aby ne, když jsem se ho dal pod tu rukověd. No super, ty jo. Fakt už to má. Já bych neměl nic tady dělat, ty jo. Dobrý, tak jedna rukověď je hotová. Teda ale nějak přiznám se, lidi, začíná mi tady být extrémní vedro, jak tady nemá na fera v té místnosti začínám něco dělat. OK, celý tenhle ten jeden díl je postavený. Přiznám se, ty vole, mě tady vedro jak hovado. Ale co je dobrá zpráva, je to, že já už konečně ten díl můžu dát na ty kolečka. A taky to udělám, protože to bude daleko jednodušší tady vůbec nějak s něčím operovat. Jenže teď bude nejhorší se trefit přesně na ten pís, jo? To mě vůbec ideálně nikdy nešlo. Takže, kdo mi bude teďko pomáhat? Ale prej jsem asi na něm. Vypadá to, že jsem to tam dal. Jo, dobrý, a dokonce ten pís ty funguje, tak je to parádní. Páně, stane se něco, když se to sednu takhle? Dobrý, já už jsem čekal, že to se mnou spadne. A co, si jdu dolů? Let's go, funguje to! A schválně co nahoru? Dobrý, kámo, já jsem to fakt jako tady udělal, aby to fungovalo dobrý, no. Tohle teď dáme ale stranou, protože se musím vrhnout na ten celý zadek. Počkej, to je špatný slovo. No prostě na to celý opěradlo, jo? To opěradlo momentálně musím nějak zasadit do toho a já vůbec nevím jak. Hele, sice jako mám rád hrozně červenou, jo? Ale teda ta žlutá židle. Fakt vypadá hrozně pěkně. Bez legace, mně se to strašně líbí, jak vypadá. No a počkej, podle všeho bych tohleto měl právě zasadit nějak jako dovnitř do těch dvou. Dobře, tady to mi furt padá. Nebo ne, že zasadit, počkej, ono by mělo stačit jenom to dát takhle vedle toho a jenom to prostě ze stran ukotvit, že jo? Kde mám nějaký ty šrouby? Počkej, tady mám poslední 4 šrouby, ty by předpokládám měly být asi do toho, ne? Přesně tak, jsou to poslední 4 šrouby a jsou přesně tady na to. Lidi, je to tam, mám to tam konečně našroubovaný. Tohle se přizná, že byl hrozný porod, protože furt mi to vylejzalo z dírek. To znělo dost divně, co? No ne, prostě mi ty šrouby furt vylejzali z těch děr, do kterých jsem to právě měl dát, takže já jak demence to tady furt tam zandával. No a teď už mi tady zbývá jenom nějakých pár malých šroubků, který musím teda dát takhle hezky ze strany a dám na to nějaký malý bočnice. Nejdřív tam teda zacvaknu nějak tu bočnici, ale jenom si říkám, jak to tam ve finále má jít? Hele, něco tam zacvaklo a teďko tohleto musím nějak přišroubovat k tomu. O toho tady mám úplně totálně pidí midí šroubečky. No a teď je největší problém se tímhletím mini šroubečkem se tam vůbec trefit. Bez legrace mi to tam vůbec nejde dát. Hele, já už jsem se konečně chytnul, tak cool, konečně. No a na ten šroubeček prý mám dát ještě samozřejmě takovou menší zátku, takže jdu tam
Nedám, co je? Hej, musí mi ty věci furt neustále vypadávat z rukou. Už jsem z toho celkem na nervy. Dobrý, mám tam zátku, dobrý, a teďko ještě další šroubeček. No to bude super, no. Dobrý lidi, všechno je postavený tak, jak má. Ale teda připadám si, že jsem extrémně hrozně vysoko. Počkej, já si to ještě budu muset nějak nastavit. To je lepší, ne? No aspoň teda minimálně pro mě je to lepší, protože teďko takhle normálně jako budu sedět, že jo, u kompu. Nicméně na té židli samozřejmě nemusíte jenom sedět, můžete na ní klidně i ležet. Let's go! Jako celkem pohodlíčko. Podpěrky na ruce jsem si momentáčku dal taky krásně nahoru, no já si samozřejmě ještě budu muset nějak teda upravit nějak tu vejšku, protože nevím přesně kdy, jak, jako v jaký vejšce budu teda sedět. Asi nejspíš budu sedět nějak takhle, takže ono, jo, asi takhle to zůstane. No a co na tuhle tu židli lidi říkáte? Neříkejte, že není pěkná. Mně se strašně líbí ten žlutej design, pro mě je to strašně velká změna, protože já jsem do této chvíle měl všechno červeno-černý a mně se strašně líbil ten žlutej design, že jsem si říkal, kámo, hele, já to chci. Takže ode dneška moje nová židle, krásně od White Sharku. Díky moc za tuhle tu židli a jsem hrozně moc rád, že od této chvíle můžeme mít takovouhle krásnou spolupráci. Zároveň si myslím, že i někdy do budoucna bychom třeba mohli udělat nějakou mini soutěž o věci právě od White Sharku. Takže lidi, pokud se těšíte na nějaký soutěže a chcete něco vyhrát se ke svýmu počítači, tak se můžete těšit. Ale radši ještě jako nic neslibuju, ale zkusím něco vyjednat. No a jak jsem samozřejmě říkal, můžete se těšit příště na pořádný unboxing této velký krabice. Protože tady máme spoustu věcí k mýmu počítači, který už chtějí prostě ven a chtějí být používaný. Takže rozhodně se můžete těšit, že no, bude to dobrý. Samozřejmě, jak jsem říkal, odkaz na tuhle tu židli budete mít tak dole v popisku videjka, anebo samozřejmě odkaz na White Shark budete mít taky v popisku. A my se uvidíme příště u dalšího unboxingu právě této velký krabice nebo něčeho jiného. Jo, a pro ty z vás, který by to zajímalo, jak dlouho jsem tohoto otvíral a vlastně jsem to idej dával dohromady, tak momentálně na OBSku mi to hlásí 58 minut. A to jsem si fakt reálně myslel, že to budu mít třeba za půl hoďky hotový, no to je fakt úžasný. Tak se zatím mějte a uvidíme se příště u nějakého dalšího videjka. Zatím čus.